Wow. Jo, já jsem u té hory s tankem, dělej, počkej mě. Jsou na čtyřkolku mezi pěti nepřátelema. Ok, ještě se spavní. Čekej. No shot them all. Co tam za tou horou, víš co? No, já vím, vždycky vidím. Pro nich... Aaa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 
Bacha, tam je levý, jo. Zajeme levý, nezajímá. O, tady bylo lidi, tady, co jsi na lidi? Shit. Ale přijel jsem jich 10. Kurva, na tím minimapě ne, úplně prostě milion lidí. Říkal, že je český přejedu, ale tak... Holci, nebyl, dost, nebyl jsi dost dobrý. Ale měli moc... Čím to seš, v nějakém hnusu? Kam to lečí, debil? Na, pryč, pryč, pryč. Antiair. Ještě mentální postiženec. Ten dostane, neboj. Jaká to spolu? Letí ta, ten vrtulník, co nás ničil? Viděl jsi to? Jo, viděl jsem. Jsem I'm fucking... Jsem obklíčen. Help! Já se tady toho zlehnu a ty se spouni. Spouni se. Hello! Zap to! Do zadnice to zapravo. Cože, ale do... Jsme to je úplně retardovaný ten... To smo, že se ubírá jenom 19 na boku. To byla sračka. No ale zase se zhradu ubírá 43. No, ale jenže vole, víš kolik ubírá to fucking RPG. Vím. Kolik? 60? Asi. Prostě zabírá hodně. Tada ta tada ta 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 ta. No jo. There's enemy thing! Kill it. Na mý obrazu se to letělo úplně mimo. Tak to zap. Tam je ale vy. Tady je všechno, pomoc. To tak trvá, než bude to RPG, yes. To RPG ještě se vytáhne dopředu. No, to vytahuje ty vole z prdele. Já bych to chtěl zmačtout, že ho zabiju, no a prostě na. Prostě vezmu raketu a nasruji tam. Dvakrát. No. Mě budu tahat, ty až... Když tě hledá, ne? Oh, fuck. I almost died. Co to je? Ten týpek nás letí kam, ty vole, do hor. Wow, co jste za spawn do prdele? Víšte to, kurde. To říkám, že ten týpek letěl někam do hor. No a já jsem se zabila, jsem se nevytáhl padák, já se říkám. Ježiši Kriste. Ty vole. Revive. Zhebni. To jsem se brutálně střílat s tím, s Magnumem. Moje možná tam citlivostí. Já taky, s Magnumem, no. Vždycky úplně... Co? Co to ano za sebe? Fucking. Jsou 50 jet. A jeden šest. Čtyřkolku. Jo, aby si zlepšil skóre samozřejmě. Samozřejmě. Proč je nechal to snajme? Nelez to nahoru, zabiju tě. Zděláš prdelné ze mě. A nevím. Tu za snajpera seru na to. Nevím. Jenom šla se žebříkou, už ty vole na mnou dřepit, 3000 lidí. No a co je tohle za spawn? Ale nevím, to je úplně strašný. Fuck those spawns.